zdravý životní styl a zdravá životospráva. Ze srdečně-cévního hlediska s ohledem na kontrolu hlavních rizikových faktorů, jako jsou vysoký krevní tlak, kouření, vysoký cholesterol, obezita a cukrovka, bych měl pro zdravou životosprávu 5 typů. Doporučuji hlídat si přiměřenou tělesnou hmotnost. Jak jednou sláhou uletíte, už se těžko vracíte zpátky. Takovou dobrou kontrolou je body mass index, což je parametr, který zjistíte podle vzorce váha v kilogramech, děleno výškou v metrech na druhou. Norma je 20 až 25, je to bezrozměrné číslo a tam se potřebujete dostat. Druhý typ, přiměřená tělesná aktivita. Vhodná pohybová aktivita je například chůze, pěší turistika nebo rychlá chůze, běh, tanec, aerobik, plavání. Samozřejmě intenzita té pohybové aktivity musí být přiměřená. To znamená, něco jiného budu doporučovat mladšímu a zdravému člověku a něco jiného nebo jinou intenzitu té pohybové aktivity budu doporučovat seniorovi anebo nemocnému po infarktu. Takovou dobrou kontrolou intenzity pohybové aktivity je měření tepové frekvence. Vaše maximum se vypočítá podle vzorce 220 minus věk. Doporučuji tu fyzickou aktivitu provádět na úrovni submaximální zátěže, to znamená 75% vašeho maxima. Preventivní kardiologové doporučují hodinu cvičení denně, pětní opatření. Jeste hodněkrát denně v malých porcích, poslední jídlo si dejte v 18 hodin večer, pokud chodíte brzo spát. Hlídejte si kalorický příjem. Dieta by měla být nízkokalorická. Hlídejte si spotřebu volných cukrů. Ideálně by vaše dieta měla být nesladká, to znamená nejíst něco chutná sladce, s výjimkou potravin, které jsou slazeny přírodními sladidly. Hlídejte si také spotřebu kuchyňské soli. Kuchyňskou sůl používejte jenom k vaření nebo přípravě pokrmů, ale už nepřisolujte. Vyhýbejte se tučným potravinám. Ten, kdo má problém s cholesterolem, by měl mít dietu, která bude s redukcí cholesterolu. Vaše dieta by měla obsahovat také dostatek vlákniny a konečně pitný režim. 2 až 3 litry tekutin, to je doporučení pro pacienty, kteří trpí urologickými potížemi. Na krevní oběh je to až moc, to postačí kolem 1 až 1,5 litru tekutin denně. A vždycky vypijte jenom tolik, kolik vymočíte. Nekouřit a konzumace alkoholu. Pokud nestonáte na průdušky a vykouříte si jednu cigaretu k odpolední kávě o víkendu, tak jsem přesvědčen, že to nebude mít na vaše zdraví žádný vliv. Co se týče alkoholu, pokud jste zdraví nebo zdravá, tak abstinence je totální nesmysl. S alkoholem je ale potřeba zacházet opatrně. To znamená, že přiměřená dávka alkoholu pro muže je asi 30 gramů alkoholu za 24 hodin, pro ženu asi 20 gramů alkoholu na den. 30 gramů. No a poslední doporučení je dostatek spánku. Když jsem byl začínající lékař, tak mi můj první primář říkal, hochu, není na to se pořádně vyspat. A tohle to 100% potvrzuju.